Dneska opouštíme katedrálu Versailles. Nádherné místo. Pokračujeme dál. Máme to nějakých 120 km, takže hurá, hurá. Beď, Bobeš. Ahoj, dobré ráno. Tady jsme do Burgu, slavnostně. Bylo to dneska po dvojkový silnici, takže to byl frčák. Jeli jsme skoro furt 90. Provoz byl docela silný. No a teď jsme zaparkovali tady skoro v centru. Tamhle vzadu na nás vykukuje katedrál, ke který jdeme. No a nyní jsme se dostali ke katedrále. Opravdu impozantní stavba. A opět jedna z těch větší. No doufejme, že nás do katedrály pustí, protože tady co si natáčí nějaký film. Je tady spousta komparzů nějakýho, nějakých lidiček. No, jak jsme předpovídali, tak se taky stalo. Do katedrály se nedostane, protože ty filmaři mají zabranu na celý den. Takže si ji obejdeme kolem dokola, ale spolně bude tam. Teď Bobeš. No, máme 4 hodiny odpoledne. Dostali jsme se do hlavního centra Bourges. To je tady moc pěkný. Se dostáváme pomalu až k prefektuře. To je ten sever, jak jsem o něm četla, se tedy ho plán. Jak zbohatnul na zaoceánských plavbách, dovážel koření a já nevím co všechno. Můžeme po něm tam až zítra ráno. Tady máme kachničku prefektury. Kašničku, ne kachničku. Jo. Kachnice tam bude Bobeška, tady v kašničce. Tam není voda. Není tam voda. Takže pokračujeme dál v prohlídce. Bourges. Takže sláva na zdar výletu, nezmokli jsme, už jsme tu, už jsme tady, nachodili jsme to opravdu pěknou řádku kilometrů, no, teď Bobeš, no jsme doma.